Harmonikářka. Povídka spisovatele Petra Matějčka. Jsem malý chlapec a jezdil jsem za svou babičkou do podhorské oblasti zvané Koubětín. Měla tam svůj baráček a já trávil prázdniny a některé víkendy na čerstvém horském vzduchu. Jako dítěti se mi to moc líbilo. Vše bylo jiné než hlavní město, všude spousta zeleně, přírody a také místní obyvatelé měli svoje kouzlo. Mezi všemi se vyjímala místní harmonikářka. Vypadala staře, skoro jako čarodejnice, a hrávala lidem na harmoniku při různých příležitostech. Občas jsme se s kamarády schovávali pod okny jejího domku nebo za zahradním plotem a poslouchali družnou společnost, která se v jejím malebném domečku dobře bavila. Občas si hrála pro sebe, a to vytáhla harmoniku na zahrádku, postavila si před sebe štamprličku a flaštičku něčeho ostřejšího, páleného z domácí úrody, a hrála do ticha vesnice pro radost okolí. Mám tyto výjevy v hlavě. Jsou to hezké vzpomínky z dětství. Čas ale neúprosně běžel a já vyrostl. Má babička bohužel odešla na věčnost, její chata byla prodaná a já s podhůřím ztratil kontakt. Bylo mi asi tak 30 a pracoval jsem v hlavním městě v jedné bankovní firmě. Můj šéf vyjádřil přání, že by na své narozeniny chtěl něco unikátního. Nějakého lidového muzikanta s kytarou, anebo nejlépe harmonikáře. No, chtěl jsem si u něj udělat dobré oko. A tak mne napadlo, že bych mohl zajet do Koubětína a oslovit harmonikářku. Nic jsem tím nemohl ztratit, jen získat, a tak jsem to udělal. Dobře 10 let jsem v Koubětíně nebyl a když jsem klepal na dveře malebného domku, přišlo mi, že se nic nezměnilo. Jakoby zde čas stál. Všechno bylo stejné, všechno při starém. Harmonikářka mi otevřela s úsměvem na tváři a s klínkou pálenky v ruce. Vypadala jako před lety. Zdálo se, že se mnoho nezměnilo. Stále ty též rozčepířené dlouhé vlasy
alá čarodejnice, vrásčitá tvář, ve které byly hluboko posazeny mladistvě živé modré oči. Zeptal jsem se jí, zdali by za opravdu dobrý peníz nebyla ochotná jít zahrát na soukromý večírek. Vřele souhlasila. Řekla mi k tomu. Víš, hochu, mě je teď 99 let a věřím tomu, že když budu pořád hrát lidem na harmoniku i v takhle vysokém věku, tak mě pán Bůh dopřeje tu vytouženou stovku. Pokýval jsem obdivně hlavou. Bylo jí 99. No aby ne. Už když jsem byl malý, tak byla stará. Takže tento úctyhodný a požehnaný věk se dal očekávat. Ale přesto mne to překvapilo. Jak byla čilá a v hlavě také všechno v pořádku. Mentálně i fyzicky vypadala opravdu skvěle a jen vrásčitý obličej a stařecké tělo dávalo tušit, že ji opravdu může táhnout na stovku. Šéfovi narozeniny proběhly skvěle. Harmonikářka zahrála, udělala skvělou náladu a já jsem si udělal u šéfa oko. Byl velice potěšený a já to měl v práci dobré. A čas běžel dál. Uplynulo zhruba 20 let. Měl jsem už rodinu, manželku, 3 děti a tak jsme jednoho prodlouženého víkendu řešili, kam na výlet. Napadlo mne, že bych jim mohl ukázat kraj, kde jsem jako dítě trávil prázdniny, podhorskou vesničku Koubětín. A tak jsme vyrazili. Ukazoval jsem rodině, kde se co změnilo, a změnilo se toho docela dost. Jen jedna stálice zůstala. Domek harmonikářky. S úsměvem jsem k němu zamířil a překvapením se téměř roztřásl. Spatřil jsem harmonikářku, jak sedí pod svými okny, harmoniku vedle sebe, sklínku a flaštičku pálenky na dřevěném stole, a vyhřívá se na sluníčku. Ježíš Maria, tý bábě musí být teď 120 let? Naklonil jsem se ke své manželce a pošeptal jí to. To se asi pleteš, to by byla snad nejstarší člověk na světě. Nechtěla věřit manželka. Ale jo, vážně, před 20 lety mi říkala, že jí 99. Pleteš se. Rezolutně rozhodla manželka. Houby, nejsem přece ještě tak starý, aby mi vypadávaly informace. Počkej, já se zeptám. Řekl jsem a zavolal na harmonikářku. Zvesela nás pozvala dál a pak jsme s ní asi hodinku přátelsky klábosili na zahrádce jejího malebného domku. Mezi řečí jsem se nenápadně zeptal na to, kolik už je jí let. Zdůraznil jsem, abych ji snad neurazil, jak vypadá skvěle. Jo, hochu, mě je už 99 a věřím tomu, že když budu pořád hrát lidem na harmoniku i v takhle vysokém věku, tak mě pán Bůh dopřeje tu vytouženou stovku. Manželka se na mne pobaveně podívala a její pohled říkal. Vidíš, houby si pamatuješ. Tak tohle mne namíchlo. Přece nejsem senilní. Dobře jsem si pamatoval, že přes 20 lety na šéfových narozeninách všem tvrdila to samé. Jenže to bylo kruci před 20 lety. Dobrá, smířil jsem se s tím.
Nebylo přeci pro můj život podstatné, kolik je nějaké bábě z Koubětína, ale hlava mi to nebrala. Když jsem byl malý, byla už stará a teď tutově jí už muselo táhnout přes 100. Náš rodinný výlet se vydařil a já zasunul tuto záhadu s nestárnoucí harmonikářkou do tajného trezoru své mysli. Slíbil jsem si, že toto nezapomenu a snad někdy tuto záhadu rozřeším. Za 10 let jsem nedaleko Koubětína něco vyřizoval. Pracovně. A tak mi to nedalo a stavil jsem se u baráčku harmonikářky. Seděla před domem na hnědé dřevěné lavičce a vyhřívala se na sluníčku. Nevěřil jsem svým očím. Po 10 letech! Spěchal jsem a tak nebyl čas se s ní dát do řeči. To by bylo na hodinu. Měla ráda lidi, povídala s chutí a nepřetržitě. Proto jsem raději nepozorovaně odjel z Koubětína a hlava mi tuto záhadu opravdu nebrala. Byla ta bába snad čarodějnice, co dokázala porazit věčnost? Bylo to šílené. Brzy tuto záhadu však překryly moje běžné starosti i radosti života a já ji vypustil z mysli. A čas běžel dál. Uplynulo více než 30 let. Bylo mi už 82 a syn mne náhodou vezl přes podhorskou vesničku s názvem Koubětín. Na harmonikářku jsem už dávno zapomněl. V Koubětíně jsem nebyl dobře přes 30 let, ale náhle se stará vzpomínka prodrala jako dravý jarní potok do popředí mé mysli. Zastav! Zavolal jsem synovi rázně. Co je, tati? Podivil se syn. Mám v této vesničce dávnou známou. Chtěl bych ji navštívit a přesvědčit se. Moje slova se vytratila do ticha. Syn mým přáním nadšený věru nebyl. Vážně to chceš? Máme zpoždění, potřebujeme se dostat. Udělej to pro mě. Přerušil jsem ho rozhodně a syn s neochotou zaparkoval automobil na malebném náměstíčku. Počkej tady, nebude to trvat dlouho. Vyzval jsem ho, protože jsem si chtěl ověřit, že harmonikářka již nežije. Bylo to přeci jasné, kolik by jí bylo. Snad 150 let. Bláhovost starce mne však poháněla k tomu, mít jistotu. A tak jsem vystoupil a vydal se pěšky těch několik set metrů do malé stoupající uličky. Vše bylo téměř jako při mé poslední návštěvě. Nic se zde nezměnilo. Brzy jsem spatřil malebný bílý baráček s hnědým lemováním. Bylo v něm zhasnuto a všude bylo ticho. Vypadalo to, že zde nikdo není. Jasně, řekl jsem si pro sebe polohlasně. Harmonikářka je v pánu a o barák nikdo nemá zájem. Vše působilo ponuře a opuštěně, ale náhle se na zahradě vedlejšího domku objevil nějaký člověk. Rozhodl jsem se využít situace, abych měl jistotu. Haló, pane, hledám harmonikářku, co bydlela v tomto domku, ale zřejmě již nežije. Soused se rozesmál. Myslíte Lídu? Ano, harmonikářku Lídu. Soused udělal pár kroků a přistoupil k plotu, abychom se mohli bavit na kratší vzdálenost, a chvíli si mne měřil pobaveným pohledem. Bylo mi to jasné.
Považoval mne za šílence. Za blázna, který hledá někoho, kdo už musí být téměř 30 let mrtvý. Pro boha, vždyť by té bábě bylo opravdu již více než 150. No víte, promnul si zamyšleně bradu soused a pak nesměle pokračoval. Jestli chcete, aby vám zahrála, tak nevím, má toho v poslední době hodně. Vyvolil jsem na něj oči. Cože? Ona žije? Samozřejmě, přisvědčil bodře soused. Daří se jí skvěle, zrovna teď je na nějaké menší šňůře, objíždí takové to svoje kolečko malých koncertíků po chalupách, po hospůdkách, zábavách a hraje, jak jsem říkal, je o ní zájem. To není možné, rozpřáhl jsem ruce nevěřícně. Proč by to nebylo možné? Oponoval mi překvapeně soused. Vždyť už by jí muselo být přes 150 let. Přeháníte! Téměř se na mne rozlobil. Lída už má svůj věk, to jo, ale tolik? No to snad ne, pane. Myslím, že nedávno říkala, že jí 99 a že věří na to, že když bude pořád hrát lidem na tu harmoniku i v takhle vysokém věku, tak jí pánbůh dopřeje snad tu vytouženou stovku. Buďte trochu gentleman. Chlápek se trochu zatáhl a počal na mne pohlížet nedůvěřivě. Naše rozmluva se dostala na bod mrazu. On mlčel, já mlčel a nevěděl jsem, na co bych se zeptal, protože mi to hlava prostě nebrala. Napadlo mne, že tady je hotovo. Co bych tu ještě měl zjišťovat? Informaci, pro kterou jsem si přišel, jsem získal. Harmonikářka, světe div se, ještě žila. Poděkoval jsem tedy sousedovi, popřál mu hezký den a vrátil se za synem do auta. Mlčky jsem mu pokynul, že můžeme jet. Syn nastartoval a vyrazili jsme. Tíživé, zamyšlené mlčení, které opanovalo vnitřek vozu, bylo patrné a proto se syn zeptal. Stalo se něco, tati? Ne. Vykoktal jsem ze sebe. Vážně, je všechno v pořádku? Ujišťoval se syn. Jo, víš, já tu známou nezastihl. Je pryč, na návštěvách. Vypadlo ze mne. Aha, a to tě zklamalo, to chápu. Bůh ví, kdy se sem zase dostaneš, viď, tati. Přesně, možná se tu neobjevím už do konce života. Řekl jsem a potom, co jsem tato slova vyslovil, jsem si uvědomil jejich krutou pravdu. Do této podhorské vesničky se už možná nikdy nedostanu. Bylo mi přece 82 let. Umřít mohu třeba zítra. A harmonikářka? Ta baba, co nestárne, zde zřejmě bude až do skonání věků všem překvapeným lidem tvrdit, že jí 99 let a že doufá, že když bude pořád hrát lidem na tu harmoniku, tak jí pánbůh dopřeje tu vytouženou stovku.